svatého Mikuláše. Je těsná zima. V peklíčku mám teplíčko. Proč já s vámi vůbec musím chodit, když mi pak stejně žádnou duši nedáš, Mikuláši? To je proto, milý čertíku, že si připomínáme štědrost svatého Mikuláše, biskupa ze 4. století. Ten, podle legendy, po 3 dny třem dcerám házoval peníze okny do ložnice, aby jejich zadlužený otec nemusel prodat do nevěstnice. To by tedy bylo peklo. Tím, že jim peníze daroval, je od toho pekla zachránil. Čerte, svatý Mikuláš neboli Santa Claus dodnes neděluje dárkyně tak v Anglii, USA, ale i ve Švédsku. U nás dává svatý Mikuláš malé dárkyně tam za okno. To vychází právě z té legendy. A co já s tím? Máš důležitou roli. Minimálně od 14. století si součástí mikulášských obchůzek, kterých se účastnilo i množství jiných masek a postav. Zhruba v 18. století se doprovod Mikuláše sloužil pouze na čerty a anděly. A tvou rolí nebylo vždy jen strašit, ale i dělat legraci. Tak se snaž, zbývá o tobě i první a. Tak teda jo.